33, Nela Kmoníčková, TS Jiří Borek. Žeretky TS a Jiří Borek, startovní číslo 33. Tak u Nely se mi líbilo provedení těch gymnastických prvků, různých výkopů a celkově i třeba rozštěpů. Tady také jeden můžeme vidět zášvih. A měla hezky propnutá kolena i špičky u těchto prvků. Možná bych malinko zapracovala na procítění té hudby a sladění pohybu s hudbou.